lídrligové tabulky rozbíhá svůj útok, krásná hákaná, krásný košíček. Tady je něco věcí. Posílaný. Přepisujeme dějiny RHLSky a i tohoto sboru DAZ Dodorín 15,79 a holky jdou nekompromisně na první místo. Ještě jednou 15,79 a 15,75 na rychlejším terči. Wow. Já teda nechci říct, že jsem to holkám přivolala, tu 15, mám husinu asi úplně stejně jako ty, věřím, že to zvedlo ze židle úplně vše.